Na Hlinecké sjezdovce byly v uplynulých dvou týdnech zakončovány lyžařské a snowboardové kurzy závěrečným karnevalem. O zhodnocení celého průběhu kurzu jsme požádali Martina Dostála, spořádající lyžařské školy Ski Fanatic. Já myslím, že i přes to počasí, který teda teď ještě v konce února, začátkem března už je takový skoro jarní, tak můžeme být všichni spokojení, protože sezona proběhla dobře a odučili se, kurzy mateřské školy se víceméně všechny odučili a ukončili karnevalem a ještě pořád, když se podíváte za mě, tak ten kopec je v krásném stavu. Lyžařská a snowboardová škola Ski Fanatic již několikátým rokem spolupracuje na výuce nejmenších lyžařů s Hlineckým ski klubem, v jehož areálu vše probíhá. To bych hodnotil velice kladně, protože si myslím, že ty roky počátku už jsou pryč a teď už je to takový, že se dolodějou takový ty problémy, když to řeknu, provozní, který vyplývají z běžného provozu, a jinak si myslím, že obou straně asi můžu hovořit o uspokojivé spolupráci.